Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Dobrý den, pane, já bych chtěl nějakou helmu, a nějakou bílou. No, takže tady vidíte, tyjo, a to je hustý, tyjo. Svaterův obchod na helmy, a jen tak mimochodem se tady prodává motorka, kterou když si někdo koupí, tak se přiveze bagr, vybourá se výloha, no. A pak se možná vybourá i tenhle vchod radši, a potom si s ním možná někdo bude moc... Ne, mám lepší nápad. On si ji koupí a bude na ní jezdit tady v tom... GTAčku, víc. No. Hele, kde postavíme schody, takový ty jezdící? Jakože jezdící nebudou, on by sice přišel Emmet a začal by tady projektovat nějaký velkosáhlý stavby, které by měly redstony po celém podzemí a ty schody by opravdu jezdily, ale pak by nám někdo napsal stejně, že to nefunguje, že osvaté tady, co čumíš do země? Tady takhle? Přemýšlím, víš co? Přemýšlíš, čumíš do země, přemýšlím, jasný. To dává smysl. Takhle schody, co? No, skoro se strefil. Přemýšlíš jako nad čím? Asi tak to. Jo. Ale není tam nějaký lepší matroš, aby vypadaly fakt jako, že... Asi ne, no. Asi ne, asi to je jako dobrý. No, tak jo, takže jsme tady postavili schody. A já tady mám v plánu teďka postavit, tam vidíte, ono tam to P nebude, co já jsem tady postavil, protože ono se tam nevejde, to by se tady musel postavit vyšší střecha. A nebo to P by se musel postavit níž, ale já jsem ho chtěl také do modrý. Že to je fakt jako značka. Což by nevypadalo vůbec špatně. Jenže prostě se nevejde. No. Že jo? Tak to je smutný. A to je smutný. To je ta smutná stránka věci. Někdy já jsem se nějak postavím a on potom přijde svatý. Co to je? No. Zbuř to. Jo, no. Ale jak to vypadá dobře. Tak, tady k automat, výdej, lístku a tohle. Vůbec jste někdo byl v takovémhle obchodním centru, jakože asi jo, já teda nevím, jak to mají udělaný jinde, ale myslím, že v Pardubicích to tak funguje. Že tady jsou postavení takhle jakoby sloupy. Já si tady vemu tu příslušnou barvu, tuhle tu. Třeba tady takhle byl postavený sloup, jo. A teďka vidíte, že tady máme takhle jakoby ten pruh. Prostě tady je jakoby pruh tý nějaký hnědý, možná je to hnědá. Light grey, no tak je to šedivá, oni píšou, že to je šedivá, no dobře. A tady je ta okrová možná, žlutá, nebo... Už to bourá. No, možná okrová. A takže já bych postavil takhle tři a tady bych musel stavit tu okrovou barvu. Jenže pak jsem si uvědomil, že teda v těch parkovištích to funguje většinou tak, že oni, když jsou teda velký, tak abyste jako poznali, kde máte auto, abyste se tam nestratili, tak se tam dělali potom třeba, že máte blok a jako celý blok, nemyslím takhle blok tady, co máme v Minecraftu, tak třeba tam je blok, na kterém je třeba 30 parkovacích míst a to jsou třeba jakoby modrý, prostě jakoby modrý parkovací místa, nebo prostě je to označený těma slovama, že tam jsou modrý sloupy a vy poznáte, že parkujete v té modré části. A na dalším úseku jsou zase třeba zelený, prostě řeknu. Pojď se podívat na to třeba zvenku. Tady zelený. No, ukáž. To vypadá, jestli víš, jak ve středověku nosili takový ty parky. No, abych ti řekl, tak nebylo to ve středověku, ale vím, co myslíš. To už je novověk. Svater myslí takový ty, jak byly takový ty na hradech, takový ty různý páni, co jsou teďka. Jak byl Mozart vlastně, ten to nosil taky. Tak ty si dělali takovýhle. Ty měl nějaký natáčky na to možná, jo, to se mě někdo mi leptal, víš, jako já mám vlasy, hele, jak se mě to tady takhle kroutí, že jo, ty vlasy. Mm-hmm. Já mám takový prostě vlasy, že se mě takhle kroutí na koncích a mě se někdo ptal, jestli na to tady mám natáčky, říkám, no tak jako určitě, no já vstanu a cpu si na hlavu natáčky, abych to měl takhle zkroucený, no. A celý den to musí dělat. A celý den, no, radši a pro jistotu. Takže opravdu nemám natáčky, spát, tak ale tohle svater myslí, takže ano, nějaký rok 1600, to je pro svatera středověk. Já nevím, všechno, co bylo, je středověk. No ale jako, já jsem to dřív taky takhle měl, že prostě jsem to říkal jako, když to bylo třeba už, já hodně rozlišuju takovou tu dobu, když už bylo jakoby století páry a takhle, že to už jako ty lidi něco měli, víš co, že prostě jako už se začaly rozvíjet ty auta, továrny a takhle, ale že dřív prostě se furt jezdil na koních a takhle, jako ne, že by bylo špatný jezdit na koních, i když mě by na to teda nedostal ani Santa Claus na koně. Mě by dostali do kočáru. Asi možná taky ne. Kočár, tyjo, jak to nemá, tyjo, nějakou pořádnou brzdu, tak to teda. Třeba, víš co, já nevím, ale vlezeš na motorku. Ručku, víš. No, ty by to mohlo driftovat třeba kočár. Teď jsem si vzpomněl na, myslím, že to bylo ve Scary Movie, jak tam byly ty driftovací sáně. V nějakém filmu to bylo.
Ale kam až postavíme to parkoviště? Jak hodně může být rozsáhlý? Takhle jak ty stavíš ty schody tak, že by tady někde byla stěna? Co? Nebo tady, jak se to tady láme už? To nevíš. Nějak to naprojektuj. Tam většinou bývá to jakoby prosklený na to parkoviště, že na ty auta je jakoby vidět, ale bývá to oddělený a z pravidla dvakrát, aby tam ten smrad jakoby, když tam přijíždí auta, aby to nešlo do toho prostoru, kde jsou lidi, takže tady uděláme takovou dvojitou přepážku, která se při evakuaci budou uzavře a tam ty lidi prostě umřou jako v Resident Evilu. Oh. To bylo myslím tam, ne, jak se tam začala napouštět ta voda, že jo? Jeden neví vůbec, ty jsi úplně nezdělaný kulturní barbar, tyjo, jako omg. Se vždycky vzpomenu, když někdo říká, a jo, viděl jste nový film a to tamto víš a v seriály a hudbu a tohle. No, vůbec nevím. Tak jako, někdy, hele, s tímhle tím možná pomůžu, tady vím, jak to asi chceš zhruba stavět, jo, koukej, takhle, no tak takhle, ne, dobře, takhle, co, to by šlo, ne? Seš drsnej. Seš drsnej. A nebo já jsem drsnej. To je prostě nejhorší, když svatý něco staví. A já vůbec nevím, jakoby, jak on to plánuje. Nevím, jak to chce postavit prostě jako velký, dlouhý, široký. No, barevný. Takže to je jakoby nejhorší. Že já mu s tím nemůžu pomoct to postavit. No, a on se to teda musí postavit vždycky sám, no. Čeho, svatere? Jasně. No a to je jakoby na tom to smutný, no. To je mohla být nějaká uklidová místnost, jo. Ne, to ještě byly obchody, že jo? Takhle. Jako jenom takhle, jo. No, tak asi jo, no. Tak chceš ještě teda postavit nějaký obchody, jo? Počkej, co tady bude za obchody? To bude nějaký malý, ne? Hrozně. Jo, byl malý. Stačí. No, tak to můžeme postavit klidně asi ještě v kousek větší, aby tam mohla být aspoň nějaká chodba. A nebo to chceš, anebo, no tak jo. Tak to postavíme takhle. Dobře, ok, beru. Beru. Tak. To mě teda zajímalo. Ber, co dávám. A ne. Lákavá nabídka. Ber, dokud dávám. Ještě příště nemusím dát. Tolik místa. Jo. Jasný. Je mi to úplně jasný. No, tak víš. Za usínáme, že jsem ještě co jsem ještě nežral? Ještě ty suchary. Takže, ne, dostaneme aspoň tu stěnu. Sežeru tady suchar. Tak. Dnešní video bude teda ultra dlouhý. Já jsem říkal, že natočím chviličku a už tady zase stavíme schody a rozměry další epické stavby. Tady si nějak rozrahni, jak tady budou ty parkovací místa. To asi jak to vyjde, že jo? No tak to zkus, jestli to vyjde takhle. No. Jsem tak nad tím zapolemizuju, že tady bude bílá čára. A teď bude jakoby parkovací, stačí dvě, že jo, široký. Mhm. Tak dvě. Zase dvě. Tři. Dvě. Jo, to by vyšlo, tak mi to bude narvaný to jednou asi u stěny. Ale ta... Já jsem nemyslel tady, ale tady. No a tady bych udělal jakoby naproti úplně stejně, ne? Počkej, jakože by to bylo... Takže tady jakoby stěnu. Počkej, mohlo by to být tako. Lol. A tam bude ta hustá přepážka, jo? No, třeba. No, tak může být asi, no. Počkej, aby to vyšlo teda... Jo, to by šlo asi. To jo. Takže. Dva. Mně to vyšlo. Ne. Vyšlo? Tak co mi hrabe? Jo, já jsem si myslel, že tam tu čáru stavět nebudu totiž. Aha. Tomu bude ta osudová chyba. Tak, a tady ty parkovací místa postavíme jak?
Kde? Tady na konci bych to zase postavil. Nebo možná teoreticky bys to tady mohl takhle rozdělit. Tady jakoby ještě jedny, že jo? A tady udělat jakoby druhou line. No ale tady bych to klidně nerozděloval vůbec, protože tady budou ty sloupy a rozdělal bych to tady normálně bílou čárou, co je na spod, anebo těma malý půl bloky tam dáme, tyhle ty šedivý. To by možná šlo? Tak je možnost, ne? Tak je možnost. Vlastně v Minecraftu to máte možnosti, jako. Jako, jo, no. Jako jo, no. Takže tady stavíme prostě, mají základy, nic, prostě normálně tráva, česdár, prostě. To je celé, to se mi líbilo i v The Sims, i když v Americe oni to tak vlastně udělaný mají. Dostávám se jenom někam sem. Víš to, že tam jsi prostě karton, barák a jedeš. Žádný základy nemusel skopat, nic, prostě tady v celé republice u nás tady prostě stavíme jako honosný baráky z cihel a všechno. V Americe to postaví z kartonu a... No, strašně. No, to se mě vždycky líbí v těch amerických filmech, jak třeba jsou záchranáři, tak jako oni, nebo policajti třeba přijdou k tomu baráku, vemou motorovku a rozříznou normálně stěnu, ne dveře, ale normálně rozříznou stěnu prostě. Já nevím, jestli tam třeba nikdy, jako, nevím, kde mají třeba oni v Americe na to ahaný kabely, my to máme v ve zdí, jakoby, že jo? Kdo tam mají oni, ty jo? Nevím. Jak je dlouhý auto? 4, 5? Mhm. 4, že jo. Takže parkovací místa budou dlouhý 5. Hele, tady ten vchod musíš udělat někde asi tady, jako mezi těma autama, aby to bylo, víš? Chápeš? Nechápu, já jsem to sledoval. Protože tady budou ty auta po obou stranách, tím pádem ten vchod nemůžeš udělat u kraje. To se dá celkem pochopit. No, když tě nesleduju, tak ne. No, teď, no. Tak koukni a už to musíš vidět. Jo, jakože to bude tady na parkovišti, jo, takhle. Přesně tak. No. Já zkusím tady postavit takhle... BTF, počkej, proč tam děláš tu přepážku? To je zase obchod, jako? No. Jo, takhle, jo, tak vlastně tak to bude lepší, aspoň se nebude chodit jakoby nějak do olka. Tak, to klidně bys ten obchod mohl postavit jako širší, třeba až sem, ne? Co? No a dobrý, takhle malej, já tam chci ještě tady něco postavit totiž. No tak jo. Tady bys mohl zase postavit takový ty tvoje typický stromečky v baráku, hele. Jak vždycky stavíš. A tady bys mohl dát lavičky jako. A tady, nevím jak to vychází, kolik to tady je bloků teda. Tady to bude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 bloků by to mělo být. Tím pádem prostředek bude někde tady. Takže tohle by měl být vchod. Což je celkem zajímavý. To jsem zvědavý, jak to svatere bude stavět. Že jo, svatere? Jasně. 4 a 4 na druhou stranu. No. Tak tohle je třeba jak takhle. A nebo ten chod bude jenom jako jeden blok široký, ale to je asi moc, málo. Počkej. 5, no ty to nevychází. No, tak to uděláme takhle. Tak ten chod bude třeba tady. A bude to udělaný takhle. Protože tady by to zase nevycházelo k těm autům. Víš, aby to bylo 5 bloků, ta čára. Uh-huh. Tak, 2, 1, 2, 3, 4, 5. To by šlo. Teď zase 2 bloky. A 2 bloky, 2 bloky, 2 bloky, 2 bloky. No a už jsem to prostě, to už ne. Takže já to tady zase rozdělím, zkusím postavit nějaký kus toho parkoviště, možná i nějaký lehký auto postavím, taky jednodušší. A za chvilku jsem zase vozu. Ahoj. No, a teď jsem si vlastně uvědomil, že jsem si na sebe tady upletl bič. Sám na sebe jsem si upletl bič. To stane jí boží! Bič. No ne, to je takový ten bič, co se s ním vždycky mlátilo do koní, aby jeli rychle. Protože... No, jasně, do koní, jasně. Já mám v autě taky koně a nemlátím do nich, ale to je jedno. No a vlastně já tady to celý budu muset černit, takže si vemte, že já celý tohleto
budu muset tady vyčernit. A schválně se teďka koukneme, kolik jsem postavil bloků vlny. Kde je vlna, nevíš? Mm-mm. Tady je vlna jenom bílá, viď? Jakože... Takže postavil jsem zatím 15 728 bloků vlny, tak schválně kolik jich padne na tohle, jo. Za chvilku se mám vozbu. Parkoviště mám postavený. Koukneme se opět do statistik, kolik jsem teda položil na konec těch bloků. A nevím, kolik tam bylo, se tady nepamatuješ si, kolik tam bylo, nějakých 16 tisíc, no. No, vy to tady vidíte, protože ty videa budou hnedka za sebou. 16 755, takže tam bylo 15 700 možná, tak jestli jsem jich tady tisíc položil. No, nevím přesně, vy tam to číslo vidíte. Každopádně teďka už to vypadá docela dobře, už to vypadá jako parkoviště. A teďka tady musím postavit ještě takový ty právě sloupy, které budou postavené teda asi tady. A sem je stavět nebudu, protože... No, ještě uvidím, jak to vymyslím. Myslel jsem si teda, že to parkoviště je uspořádaný právě jinak, ale ono by se to sem nevešlo, takže je to takhle, myslím, že je to docela pěkný. Tak, Svater tady postavil hotdogárnu. Ano. To je taková věcička, kde se prodávají ty hotdogy a vy tam také přijdete a tam ten typický slunečníček, který tady je vlastně úplně na hovno. No, to teďka není na hovno, teďka tady svítí sluníčko, no, ale jako až se tady postaví dvojitá střecha. Tak jak by řekl můj bratr, ten slunečníček bude trochu k piči. Ale nebude. Další věcička, co tady Svater postavil, to se mi docela líbí. Tak je tady tohleto. Wow. A na tom bude právě, zazpomínáme na staré časy, kdy jsem na školním počítači hrál GTA Vice City. A tam právě v obchoďáku bylo auto, jakoby v autosalonu, jakoby autosalon, prostě ukázka. A stálo tam takhle v nějakém tom supermarketu. Byl to teda Infernus v reálu Lamborghini a teď nevím přesně, jestli to byl Countach anebo Diablo. Countach asi. Jo, byl to Countach. A tady teda postavím nějaký to auto. Z jakým mám postavit barvy, co? No. Bílý, žlutý. Můžeš asi, no. Já ho postavím z Ačáčie. Ačáčie. Teďka někdo zazdá hejt, jako crafty plsty neumíš vyslovovat to dřevo. Ale jako on to je Ačáčie, no. Jo, ne. Čečkej, to tam nezbyde asi moc místa teda, tyjo. Prostě Ačáčie. Ačáčie. Tak, takhle. Takový typický auto, který stavím skoro všude. Jako tak. To tak typický, až je to skoro trapný. A budem tomu říkat třeba Octavia. Škoda Octavia 1.9 TDI jako 66 kW. Jako fakt nářez, jako tuningový auto. To je jenom vždycky, co vidím na Facebooku. Co tam kdo říká. Co tady víš, kolik žere taková Octavia 1.9 TDI? No, moje auto třeba žere tolik, že to zaokrouhlu na 13. Ale správnej TDIčkář ti řekne, že to žere 3,68 litru na 100 km. Super. Ne, ale moje auto vlastně, když to tak vemu, tak moje auto žere jenom 6,5 na 50 km. Mm-hmm. Dobrý, ne? A nebo žere... 3,3 zhruba na 25 km. Super. Dobrý je. Svater vůbec ani neví, co to je kilometr, takže on je zbytečný mu to říkat. Kam letíš? Můžem se jít někam kouknout. Aby skapal do rána! To ne, už do domu, nechme. Ježišmarja. To tady nedělej, to ne. Ježišmarja. Proč jsem u toho auta postavil ty kola černý, když... No, vypadá to líp, to je jedno. Ty kola právě bych neměl stavit černý, protože když je budu stavit černý, tak ono to potom splývá s tím asfaltem, jakoby asfaltem. Ale tady by to až tak nevadilo, protože tady ten asfalt samozřejmě není, takže vlastně by to nevadilo vůbec, a ne, že skoro. Jen aby. By the way... Počkej, proč jsem říkal, že ty auta jsou dlouhý 4, když 4 je jenom rozchod kol? Ty auta jsou dlouhý 6.
Jak to bude vycházet s tím vchodem? Nebude. Takže to znamená, že já tady musím všude ještě jeden blok přidat. Protože by se tam ty auta jakoby nevyšly. Takže položím zase o asi, kolik tady je parkovacích míst? No, asi hodně. Prostě položím ještě víc bloků, protože teďka musím to rozšiřovat. Já bych byl nasraný. Tak jako sám, no. To je dobře. Tak. Hele, teď mě tak napadlo. My jsme to si to jakoby neuložili, ten safe, když jsme to bourali, viď? Jako jak je to zničený? No. To mám, no. Počítače. No jo, ale jako není to jako tenhle svět, že jo? Je to prostě jakoby novej. No. No, je to jakoby tenhle svět, tak, ale tak mě řekni, k čemu jsem v tomhle saveu potřeboval 5 bloků TNTčka. Wow. Záhada je na světě. Oh. O. Jo. O kurva. Ale tak chce tak spát? No, to bude třeba tím, že je půl jedný ráno. Na půl jedný. To je celá smutný. Ano. Já ať ty nevíš, co jsem v tomhle obchodě teďka právě postavil. Mini KFTčko. Teď jsem chtěl říct barevný kalhotky, ale... KFTčko mělo takový úspěch, že jsem musel postavit ty mini KFTčko. Jo no, a KFTčko to má snad nejvíc chlídnutí ze všeho, myslím. No jo no, lidi mají... Rádi jídlo. Lidi mají hlad úplně jako Krafty a Krafty tady má suchary. A Krafty je tlustý prase. Krafty je tlustý prase, který sedí v kompu a žere. Přesně. No, nechám tady konečně něco řekl o těch sucharech. Tak jsou to suchary PC, což je tuším náchod, že jo? No, počítač, no. Cože? PC je počítač. Ne, PC, to tak je napsaný. Takže tímto zdravím do Náchoda, kde se vyrábějí velice kvalitní suchary značky PC a jsou to, co tam píšou? Suchary Delicates, mají takový zelený obal, je to taková mahabo barva. Mahabo. Ne, kecám, je to úplně mahabo barva. Oh. A já tady teďka vezmu různý náhodný půlbloky a postavím tady z toho ty rádoby auta. Náhodní půlbloky na rádoby auta, to zní docela dobře. Z toho bude jenom skladatel. Básní. Nebo třeba i básní. No. A co třeba skladatel básní? A seš. Nebo skladatel pohádek. To až tolik ne. Ale jo. No a jedu. A jakoby pohádky teda, no tak jako jo. Třeba my jsme koukali na Kryteček a kalhotky. Ve škole. No, tak to už je na pováženou. Kdyby to bylo ve školce, tak ještě budíš. Že potom, jako... Potom přijdeš do té krutý reality a zjistíš, co to vlastně ty kalhotky jsou. No, právě. A on jel, víš co on jel? Kalhotky. Teda on říkal, že to jsou kalhotky. Vypadalo to jak montérky. A mělo to velký kapsy. No, no. Jako já nevím, tak... si dal, co to tam, počkej, co to tam všechno měl. Já si to dobře pamatuju, já jsem to totiž pečlivě sledoval. A on si tam dal míček, řebíček, provázek. Co si tam ještě dal? Ještě spoustu prostě věcí. No, nejedr s nejberem ho. Ale je. Víš co, tak no, děti z toho ještě jakoby nemají rozum, že jo? Jako malí děti vyložení. No a taky ne. Jaky ne, ale jako to je ten účel právě, že jo? Ale teďka si vem, když to nějaký rodič jako... Když to jako mu řeknou, že tohle je nový Krteček, ty jo? No právě. No. Tak by the way, jestli teďka říkáte, proč jsem u cihlovýho auta postavil šedivou střechu, tak prostě to je tuning, jako. Tuning. Teďka bych ho to samý postavit tady na tom autě, ale to dělat nebudu.
A nebudu to dělat. Cože, zopakuj to. No, je to tak. Si já ze mě srandu, ne? Doufám. Jak může být půl jiný ráno, ty, když jsme natáčeli, ty, začali jsme natáčet v kolik, ty. No, pozdě, no. No, to je jedno. Kolem desátu. Takže já začnu teďka, tady dostavím ty auta, jsou tady zase staví obchodňáky a pak postavím nějaký to auto tam a za chvilku znamenu zase vozbu, aby to nebylo tak nějak monotématické. Ty, to je tak geniální slovo. Dožeru tady můj suchar. Říkám ahoj. Ahoj. Tak, už mám postavený dokonce i autíčka, já jsem se ještě uvědomil takový docela fail, že já jsem tady u nich nestavil ty kapoty, jo, protože já už jsem je taky, říkám, dlouho nestavil. Takže to je taky docela, to je taková chybička, ještě jim tady postavím různé poklice a takový nějaký vzory, teďka ani nevím, co jsem tam dával. Třeba tohle, ty trávu, dával jsem tam, počkej, trávu, ne. Já jsem tam dal takový to listí, že jo. Ty jo. No, nějaký kulatý věci by se tam dali naházet tady. Mě někdo řekne, teda, minule mě někdo říkal, že v Minecraftu se jako kulatý věci nevyskytují, což sice do určitý míry je pravda, ale když se tady, někde se tady dají najít, jako třeba ty hodiny budíš, ty jsou takový nepravidelný, ale třeba tady je. Co jsem tam minule dával? To jo, to Vokos Endu, že jo? Mhm. Víš, to je takový. Endropero. No, tady to někde End, tady to máte. Prostě, tak, jo, tady to je nějaký Slender, protože my to máme udělaný z toho Slender texture packu, víš co? Tak se to jmenuje jako nějaký Slender. Texture pack, no. Jo, a ještě ta sněhová koule, to je taky docela dobrá. Tráva, jak vypadá ta tráva, když ji tam do toho hodím? No, to vypadá, kdyby to auto zarůstalo, tyjo. To bych se mohl dát na to vrakoviště, víš, jak nám tam někdo psal, ať do budoucna postavíme vrakoviště, tak do budoucna bychom mohli postavit takhle. To je zajímavé, jak to, jak se to jmenuje, Vines, jak to svítí jako úplně, když to tam dáš do toho kola. Víš, to bílý. No jasně. Zajímavý. Technologie. Tohle by se teoreticky ta sněhová koule dala dávat i do světel, to vypadá taky docela dobře. Takže takhle způsobem se staví auta. Jinak ještě takový fail, docela jsem vám říkal, že musím postavit to auto, co je tam na tom podstavci, že jo? Viď? A přitom ono už je postavený, že jo? Já už jsem ho přece stavil hnedka na začátku, takže to bylo takový, ne, tady chybí ten. I ten frame. Takhle a tadyhle ty železný nějaký brány, nebo jak se to jmenuje. Tady toho narvu, sem je dám taky. Ježišmarja. Tohle sem. Co byste dalo ještě dávat do těch kout, jo? Já těším. To se nenapadá. Dej tohle, jo? Jednou to ani nemusí mít poklice, může mít ten disky. Napísa, chlapče. Víš co, disky mu upadly při jízdě. Na dálnici. To se klidně může stát. Jsem taky Máti jednou říkal, že jsme měli na autě originál poklice, prostě víš co, oni normálně jedna originál poklice stojí třeba jak litej disk prostě hliníkový a říkám prostě to, tam chce dát ty stahovací pásky, nebo to upadne, že jo. No však jdeme jenom do Hradce, to máš asi nějakých 90-100 km možná, viď. No to musí vydržet, čak vole, dvě jsme ztratili, viď. Dvě ze čtyřech, kdyby někdo nevěděl, auto má 4 kola. Auto má 60 kol. No, tak někdy může mít, viď. Takže. Jsem tady postavil takovýhle obchodny centrum. Můžete jenom takový to. To ještě je špatně, tam to musím posunout celý ten nápis. Velký špatný? Velký špatný, no. Tak okay. Obchodní centrum, to by, ale to je celý dobrý. No prostě, ale on se tady s tím pohraje, svater, jo. On prostě si s tím pohraje. A prostě to udělá. A jako, bude to hotový. Ale... Právě ti to ukázalo taky, kdo se přihlásil na Skype. Ne. Dobrý. Mělo by. Nějaká zajímavá osoba. Ano. No, ježišmarja. Radši se. To mi potom řekneš, když tak. Takže. tady jsem tady postavil ještě KFCčko, který mělo velice silný úspěch, takže ho postavil i tady jako v takový mini verzi. Mini KFC. Mini KFC. A tady se mi líbí teda ta... No teda je. Můžeš mi říct, kde...
Jakože tady, víš co, nemusí tady zabíjet krávy, ale mohli by je někde aspoň třeba smažit, že jo? Nein, jsme chudí, kolikrát ti to mám říkat. Co to jsme našli prachy na to, aby jsme postavili část obchodního centra a jako... Já jsem ti to jako nechtěl říkat, ale nedovezli nám další suroviny, takže takhle končíme. Ježišmarja, no to je jedno, já jsem tady postavil aspoň ty pece. Nejsou to takový ty pece, co ty bys myslel, že to jsou za pece? To je jasný, těch aut je tady docela dost. No takže auta jste viděli, KFCčko jste viděli. Ne, já jsem spol natáčista. No jasný, já jsem vrchní natáčista vlastně. Natáčista, já jsem. No, ale on si to nějaký fanoušek dal jako jméno na tom, na Skypeu jsem koukal natáčista. Celá dobrý, já jsem to nemohl. Občas někdy ty jména vaše, ty jsou docela fakt dobrý. Jo, někdy se hodně smějem. Jo. Ale to jsem neměl se říkat. Ne, smějem tak, ale jako třeba je, že to vlastně zajímavý. Ale svatere, jakoby víš, mě se to líbí, co jsi teďka postavil, ale řekni mi prostě takovou technologickou věc. Jak ta čárka drží ve vzduchu? Lítá. Super. To dává smysl. Ne, nepůjde to. Víš, gravitace neexistuje. Jo. No. A nevím, kdyby se tam třeba dal nějaký sklo, víš co, aby to nebylo takový jako to, no. Můžete nám napsat do komentářů, jestli se vám víc líbila ta verze, moje anebo svaterova. Ne, moje. Jdi domů, prosím. Tak já jdu. No, jdi. Jdu. Končí s natáčistou a jdi. Tak jo, takže... Se mějte a svater tady bude stát chvilku sám, protože já musím jít na chvilku pryč a potom se zase připojím. A až tady já se připojím, tak tady bude velký špatný střecha, všechno. Takže se mějte, čuhnus. Zatím. Takže, tady svater postavil za tu dobu, co já jsem byl pryč, takovýhle, nějak to tady zešedivělo celý, takže tady postavil podlahu, tamhle podlahu, tady pár stěn postavil, toto, tamto, něco, předělal jste nápis, že jo? Jo. No a asi takhle, to M, co tady je na konci, tak vypadá jak dvojitý V. Já kdybych ho dal možná, no teď to vypadá jako víc jako M. Ne, takhle to je dobrý, takhle se mi to líbí. Jo. Tak. A já tady zatím betonuju okna, ne že by se skladalo betonovat, ale tak no, nikdy nevíte. Tak, dobylím tady sklo a potom půjdu stavět prej nahoru nějaký obchody, říkal svater, teda já o tom nic nevím. Mně to jako nikdo vědět nedal. Jen tak by the way, no povídej. Já jsem ti to dal vědět. Jo, tak to je dobře, ale nemám to černý na bílým. No, chceš to přinést? Jo, co je psáno, to je dáno, takže dělej. No, bílem na černém. Okna bychom postavený měli, já tady koukám na tu tuningovou káru, co stavil svater, nebo jsem dostavil já možná, nevím. Ty jsi stavil všechno to. Ne, ty jsi tam stavil, to růžový stavil jsi minimálně ty. Ale já jsem myslel, že myslíš v tomhle obchodě. V tomhle obchodě sice jo, ale to je všecko. Já bych nějaký obchody stavil, já nevím třeba, jak mají být jako rozměrný. Tady můžu postavit normálně podlahu? Počkej, vždycky dělám ty okna, jsou prostě čtyři. A většinou ty obchody prostě, že tady udělám stěnu. Přesně tam, kde to vychází. Jo, takhle. Takže buď to čtyři, anebo osm. No. A další nějaký součty a násobky. A vždycky prostě čtyři, jo, takhle, okno. No. Jo, a teď ti to nevíde, ne? Jde. No a teď ti to nevyšlo? Na tady už okna nebudou? Ne. A to tady je vejtah. Jo, vejtah, pozor. Jo, do druhého patra má pán vejtah. Ano. To je dobrý, no. To je opravdu super. Jo. Jasně. Když se vezmu, že existují třeba paneláky nebo takový bytovky, který mají třeba pět pater,
My máme třeba až 7. No, ale to máte panelák už, to není bytovka. To je jedno. No. A... Pojď, jaj. Nemá... Tady je druhý vejtah. No, super. Kdyby ten první byl obsazen. Že z jednoho do druhého patra on bude obsazený, to dává smysl. Bude jezdit furt někdo. Jo, nějaký kidi se tam budou vozit. Jupí, tak. Teda nemáme, i když si pamatuju, že když my jsme, když nám, jo, když nám bylo 10 a od 10 jakoby, nebo aspoň v tom, tam, kde bydlí babička v tom paneláku, tam jsme mohli jako od 10 jezdit sami vejtahem, to tam bylo napsaný, víš. No a když mýmu bráchovi bylo 10, tak jako epicky prostě teď už můžeme jako ovládat prostě obrovský zařízení výtah, že jo? Uh-huh. Tak prostě mě vzal jako sebou a jezdili jsme výtahem nahoru a dolů. Až tam nějaký týpci prostě, nebo nějaký takový děda řval, že prostě tam výtah byl obsazený. Protože my jsme jeli nahoru a jsme to zmáčkali, jeli jsme dolů, že jo? Hey, no. Ale tohle jsme dělali taky, jako. Že jo, no tak vidíš. A myslím, prostě, kdo tohle nedělal, tak měl špatný ať dál like na video. Ne, prostě, víš co, ten, kdo tohle to nedělal, tak měl hodně špatný dětství. To no. No, je to tak, no. Krafty. Zítra se nemám vozit ve vejta. Aha, no. Ale počkej, teď mě tady... Co to tady postavilo? Jo, to je ten obchod. Proč má nízký strop? Tak. To tě prostě baví, jo? Jo. To je po mně něco leze. Jste... To byla blecha, já jsem ji chtěl zadupnout a ona uskočila pryč. To jo. No, tak po mně ty blechy nakonec lezou taky. Oni nakonec... Oni lezli jenom po tatíkoj. On si stěžoval na to, že ho koušou. A po mně lezej taky, no. Tak to je paráda. To není moc paráda. To je, no. Že někdo mě měl říkal, že tady psí blechy lidi nekoušou a tatíka jako bez problémů a mě teď viditelně taky, protože já mám na noze nějaký. Já jsem nevěděl, co to je, tak je to kousanec od blechy, teď už to je jasný. Žebrácký blechy, ty vole. A tak já nevím, jestli mám nějakou psí krev asi, nebo nevím. Asi po Maxíkovi jsem něco zdědil. Jo. Jsem asi bouchnul do mikrofonu, ale měl jsem pocit, že tu blechu mám na krku. Tak jsem chtěl rozmáčknout. To jsem teda jako hodnej. Takže jak pes, ty vole. Psi si blechy nemačkají. Oni je koušou. Jo, krev ty bude kousat. A nechtěl jsem tady ještě něco sežrat dneska? Chtěl, že jo. Hádej co. A dej co? Piškoty s Nutellou. Ne. Když už, tak by to musely být chipsy s Nutellou. Chci ochutnat to teda masíčko. Když to tam na sáčku píšou, že to má příchuť masíčka. Jo. No asi nekecaj, no. Ale přijde mě to jak normální to. Jak jsou různý takový... ty s tím příchuť toho nějaký maso takový jakoby uzený nebo co to, já nevím. Mm-hmm. Tak mně přijde, že to má stejnou chuť a jenom to má prostě jinak jiný obal, ale zase lepší než posypová polská sůl, no. Jo. Jak ty jsi tady dělal ty schody? To je úplně velký špatný. Jaký schody, omg? Jaký schody? Tady je ten. A to tady. Ale teď jsem ti to říkal, ať si je dostavíš sám. Jo. No, na, hnedka na začátku jsem je tam postavil. A říkám ti, ať si je postavíš sám. To tam nebylo ještě ani parkoviště, to tady ještě nebylo vůbec nic. Tak. No to nic nevím. Čumíš, viď? No nic, já to tady zase rozdělím. Sežeru půlku sáčku čipsu. No jako sám. Jo, pojďám. Tlustý prasa. No, jsem mrtvě tlustý prasa. No seš, že? Já nepřiberu ani kdybych sežral půl krávy. Jo, tak to chci vidět. No, chtěl bys, viď? Kup jo. Půl krávy. Tak, já to tady rozdělím, protože stavět tyhle ty bloky toho kleje, to by asi nikoho moc nebavilo. Nebo koukat na mě, jak to stavím, takže zatím mějte.
a Samuelku za Salzbu. Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Takže úspěšně jsme dostavili obchodní centrum, ahoj svaté, zase skáčeš, jupí. Tebe zase hrabe. Ty, jako já, ty máš sice helmu, aby ses nepraštil do hlavy. No to už je pozdě. Ale moc ti asi nepomohlo. Ne. No a my, jelikož jsme to dostavili, a ono to sice teda ještě není, už, ale omlouvám, jelikož to sice není ještě jako úplně dostavený, ale to už tak úplně nevadí, protože my totiž to máme celý hotový, ale nemáme nahoře poslední obchody, protože teďka budou 3 ráno a my jsme to tady stavili už asi 5 hodin to je. No. No a vy to máte takovýhle mini sestřih a vy se jako kouknete na video a pohoda, že my jsme to tady prostě museli celou dobu odřít. To je to. No a teďka slavnostně jdeme přestřihnout pásku. Přesně tak. Jupi jo, akorát, že svaté, víš, jak ono to bývá, jo? Že... A teď celá spadne. Jo, tak no, no, právě, já jsem to chtěl říct, že jako většinou to právě bývá, že oni do ní střihnou a ona spadne na zem a všichni jsou šťastní a... No a ej, zlevy na mlíko! A teď tam prostě ty davy prostě proudí po těch mostech a do těch baráků, všechno, co se to odevírá. Jenže my jsme tady jako střihli a ta páska pořád stála ve vzduchu, no, tak... Jako... No, to je vedlejší. No, díhle, když jsme tam dali takový ten string, tak ten spadne, ne? No, jo, no. A proč to tam nedal? Ne, ne, spadne. No, tak takhle vypadá druhý patro. Takhle vypadá druhý patro, je to tady opravdu epické, ale nemusíte mít strach. My to jako nějak dostavíme časem, nějak tak nějak, aspoň tady uděláme třeba stěny, když třeba chceš zdi stavit ty výlohy. Cože? Chceš zdi stavit ty výlohy. No, já to pak někdy oskrnit postavím všechno. No, dobře, dobře. Takže my jsme tady postavili aspoň teda, aby to vypadalo jako, třeba jako, že se tam mají stěhovat nějaký obchody, když to tak nějak udělal. A v příštím díle vám to zase ukážeme, abyste se měli tak nějak na co těšit. Přesně tak. A teda víš, co budeme stavit v příštím díle? Co pak? Nevím. Takže jo? Ale bude to epické, bude určitě. Bude to epické, ano. Takže tohle už bylo asi všechno. Ještě garáž ukázal. Garáž jsme neukazovali. Jo, já jsem chtěl ukázat ještě ty sloupy barevný, co jsem tam teda udělal. Nakonec. Tady máte takhle žlutou, samozřejmě žlutá tam musela být. Já jsem chtěl udělat modrou a nakonec teda ne. Žlutá, zelená a tady červená, takže to jsou takový ty, jako takhle vyjdete ven a řeknete si prostě, kde mám auto, hele vole, kde mám káru, tak tamhle, takhle. My jsme mohli projít i tudy. No jasný, no. No a pojďte se podívat na můj epický výtah. Epický výtah, Svaterův, jo. Do zákulisí epického výtahu. A jeden výtahem. Takhle, tak a takhle. Dobrý, a výtah, jak vidíte, že funguje, je funkční. Jaj bože můj. Jako bylo to hodně zapojování docela. No a už vidím, jak nás Emmet zase bude třískat za to, že to jde úplně v pohodě udělat command blockama. Nebo teleportama nějakýma nebo něco. No, no. Úplně radši mu to nebudeme ani ukazovat, jo. No ne, prostě jako ne, žádný, ne, zavři oči, teď zavři oči. Nic, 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 prostě ne. Takže jo, asi ještě něco chceš ukazovat? Asi ne. Tohleto Ferrari, co tady za parkování, to už jsme ukázali. Počkej, já prostě mám hustý křídlo, jako jo, tyjo, to je tuník. A nebo můžeme takhle ještě koupit, jo, takhle. No, ty mede. Vole. To je snížený, ty vole. Ne, to ne. To vypadá jak bagr potom. Bagr. Však to s tím bagrem, co sedí na stromě a potéká kovo. No, to je... Sedí kráva na stromě, plete a najednou tam letí traktor. No, pluje, ne? Pluje. Pluje traktor. Tak pluje. Takže, já si tady dám ještě kousek chypsů, ten ideální na dobrou noc a štíhlou postavu. A? Recept podle Crafty, jo. A jo. Takže, pokud chcete zhubnout, žerte na noc. Opravdu to pomáhá. No, kdyby se na mě někdo kouknul, tak by mě možná věřil. Jo, to. No. Jako ukaž, počkej, ukaž to, no já se na tebe jako kouknu, no jako... Je to celkem dobrý, jako jo. Jako ta snaha tam prostě je, no. Dobře, no. A už to nebudeme prodlužovat, už tady. To bude mít tak hodinu a půl, podle mě, to video. No, to. Možná víc, uvidíme. Velký špatný. Velký špatný. Takže vám děkuji za sledování tohoto videa. Opět nám můžete psát komentáře. Já jsem to takhle neukázal ještě celý, tyjo, a vypadá to fakt hodně dobře, jako. Vypadá to takový velký. Velký, velký, ale zas tak špatný, ne? Myslíš, že to je největší budova, co tady máme? Myslím, že asi ne, zase. No ale to letiště, to jsme třeba stavili 3, že jo, takže... Jakoby... No, já se kouknu, kolik... A možná to nádraží... na to použil. Nádraží je možná taky větší, já nevím, nechci se hádat. No. Klej? Jsem prvý použil jenom 3. Ne, počkej, to je jiný klej.
Kolik já jsem ho tam dal? Tady. 10 000 jsem ho položil. A jak to víš? Co? Jak to víš? No v těch statistikách dole. Harden Clay to je. Ne ten Clay normální, ale Harden. Nebo něco takovýho. Aha, já to mám 6 000 nějakýho normálního. To je ten šedej takovej. Aha. No to je ten normální a ještě musíš jeden. Jo, Hardenet, že jo? No. Tak to mám 6 000 a ten, a kde je ten šedivej? Jo, tak no. 6 000, no. A kde je ten šedivej? Ne, tam někde víš. Jo, tady, 1220. No. Mm-hmm. Tak jo, tak my už to asi nebudem prodlužovat. Jo, jo. Už vás to tak, stejně jak už jste to dávno vypnuli, takže asi jo, tak. Ne. Teda děkujeme za sledování tohoto videa, doufám, že jste si z toho něco odnesli, ne jako když se, já jsem si chtěl odníst mlíko, ale že jako třeba nějaký ponaučení nebo takhle. No jasně, a mlíko stejně nemáš. Mlíko stejně, no třeba bude časem. A můžete si takový obchodní centrum postavit určitě u sebe v nějakém svým módu nebo saveu. A ve 20. dílu zase bude safe, když se teda všichni ptáte, kdy bude safe, tak bude safe, nebojte. Safe tady už bude... to nestavěj. Ne, bude ve 20. ale ve 200. díle. Jo, ve 200. díle, dobře, tak říká to Svater, já to nemůžu ovlivnit, protože Svater má ten safe, a i kdybyste ho po mně chtěli, tak... Jo, no, takže říká... nemůžete říkat Crafty Plus. No, můžete říkat, ale jako bude vám to, jak by řekl opět můj bratr, k piči. Jo, no. No, takže jo, děkujeme za sledování, mějte se, čusnus a zdarec. Ahoj. Tomu nerozumíš, ty ani počítat neumíš. Počítej naše děti. 1, 2, 4, 9, 8 jich je.